Netradiční a velmi milou formou se rozhodl poděkovat dopravní podnik města Hradec Králové všem, kteří jakýmkoliv způsobem pomohli nejen dopravnímu podniku, ale stále pomáhají v boji proti koronaviru. V ulicích města můžete od 1. května na lince číslo 27 vidět speciálně polepený trolejbus s poděkováním všem, kteří v této nelehké době podali pomocnou ruku. Srdíčkový trolejbus děkuje zdravotníkům, záchranářům, hasičům, policii, švadlenám, dobrovolníkům, řidičům městské dopravy a mnohým dalším. Tento parciální trolejbus budeme pouštět do provozu zítra a to, co má na sobě, by mělo být poděkováním všech, kteří pomohli dopravnímu podniku ve stálém provozu v Hradci Králové. Za mě by to mělo být poděkování našim řidičům, kteří celou dobu, a dneska už to máme 50. den, co takhle jezdí omezeně, mechanikům, kteří ty autobusy opravují, samozřejmě dispečerům, kteří je řídí, celé společnosti. A to poděkování patří opravdu všem zaměstnancům dopravního podniku města Hradce Králové. I řidiči městské dopravy to nemají kvůli pandemii koronaviru jednoduché. Už několik týdnů jezdí v jiném režimu. Dodržovat musí bezpečnostní pravidla a celou směnu musí absolvovat v rouškách, což je velmi náročné. Vzhledem k tomu, že jezdíme 9, 10 i někdy 11 hodinové směny, tak je to docela záhul to mít celou službu na puse. Vím, že třeba konkrétně já, když už se mnou nikdo nejede, nebo když jsem už sama nebo prostě svačin, tak si to ráda sundám. Je to opravdu někdy až na kolabující stav. No. Zaměstnanci dopravního podniku Hradec Králové se už před časem připojili k populární taneční výzvě Coronavirus Dance, která podporuje osvětu v souvislosti s pandemií koronaviru a prevencí nákazy. Tanec si při uvedení děkovného trolejbusu zaměstnanci zopakovali. Od pondělí 4. května čeká cestující hradecké MHD několik změn. Nově budou moci nastupovat předními dveřmi. Tak to uvolnění přichází postupně, přichází z vlády, tak i my od pondělka otevřeme už dveře u řidiče a začneme s možným prodejem v hotovosti řidiči. Ale samozřejmě pro tu ochranu jak našich zaměstnanců, tak i samostatných cestujících preferujeme městskou kartu, popřípadě aplikaci nebo SMS formou mobilního telefonu. I když dochází k uvolňování jednoho z mimořádných opatření přijatých dopravním podnikem Hradec Králové, které bylo v platnosti od poloviny března, jsou cestující i nadále povinni dodržovat veškerá preventivní opatření.